Takže čau lidi, asi to od dnešního videa. Toto video bude film versus realita. Jdeme na to. Film. Tyhle nůžky. Jo, to bude dobrý na moje vlasy, protože takový ty budou to dobrý. Fakt. Realita. Ne, prostě tady nenajdu normální nůžky, které by byly aspoň nějak normální a tyhle nejsou už vůbec normální. Jak se s tím můžu sestříhat konečky, jako jak? Už to mám plný zuby. Film? Já už nemusím držet jakože dietu nebo jíst dietní obědy. Prostě mám takový stroj, který prostě můžu se najíst si hodně a prostě ten stroj mi to nějak udělá to bříško takový jakože hubený a hezký. Realita? Mám takový menší problém. Jsem tlustá. Hodně tlustá. Kdy mi mamka sežene ten stroj, co mám prostě udělat krásného bříška, všechno možný. Jenže co? Máma mi to neumí koupit. Děkuju, mami. Film? Co to mám na obličej? Ale vlastně jsem si vzala takovou mastičku krásnou, za pár minutek to prostě popreskala, jakože to a bylo to všechno v pohodě, fakt, bude. Realita? Co to mám na té obličeji, jako? Co to má znamenat? Prostě máma mi neumí koupit prostě mastičku a prý, já se zaplatit nájem, přitom ho platila včera. Prostě máma nechci koupit. No. Hruza. Film? Jo, ta mikina je nová. Je hezká, stačí to jenom na ven, prostě na hřiště. Jo, prostě dobrý. Břicho dobrý. Pojď, můžu jít ven? Realita? Ježiši, v téhletý mikině budu vypadat jak magor na hřišti. Hruza. Prostě hruza. Film? Je, když moje postava. Realita? Jo, už jdu klidně v pokoj. Tohle bylo všechno a čau.